Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. Otorinolaryngologie patří mezi nejvíce multidisciplinární medicínské obory vůbec. S přednostou motolské kliniky ORL a chirurgie hlavy a krku profesorem Janem Plzákem dnes budeme mluvit o nejnovějších operačních trendech, o onkologických onemocněních i o tom, jak probíhá výzkum poruch čichu a chuti v souvislosti s onemocněním COVID-19. Mezi nejčastější ORL nemoci patří záněty dutiny ústní, krku a nosu, záněty mandlí, vedlejších obličejových dutin a záněty středouší. Velké ORL kliniky se soustředí především na unikátní a superspecializované chirurgické výkony, které se týkají zejména onkologických operací s rozsáhlými rekonstrukcemi a implantací kochleárních a kmenových sluchových neuroprotéz. Mezi nejprestižnější pracoviště v Česku patří motolská klinika ORL a chirurgie hlavy a krku, která příští rok oslaví už 130 let existence. Pane profesore, děkujeme, že jste přijal pozvání do podcastu Medicína. Dobrý den. Dobrý den. V blízké době budete operovat složitý nádor v oblasti ucha, který je sice nezhoubný, ale přímo život ohrožující. Řešíte často podobný typ operací, kdy není hlavním rizikem zhoubnost nádoru, ale jeho umístění? Je to pro nás poměrně častá operativa, běžná operativa, přesně tento typ nádoru, který se nazývá vestibulární švanom, je typ nádoru, který operujeme přibližně asi v 35 případech každý rok. Uhum. A tato konkrétní operace, jak jsme říkali, je problematická hlavně z pohledu místa uložení toho nádoru. Jak bude probíhat? Je ta cesta k němu to nejsložitější? Nejsložitější je to, co vy jste zmínila, to znamená umístění nádoru. Je to taková i psychologicky velmi složitá pro nás situace, kde my operujeme nezhoubný nádor, to znamená ten nádor, který sám o sebe, kdyby byl rozumně v uvozovkách uložen, tak pacienta na životě neohrozí. Ale tento vestibulární švanom je uložen ve vnitřním zvukovodu a z něj při svém růstu se šíří do takzvaného mostomozečkového koutu, to je oblast vnitrolebí při mozkovém kmeni. V mozkovém kmeni jsou ta nejdůležitější centra základních životních funkcí, dýchání, běh srdce a tak dál. To znamená, jestliže tento nezhoubný nádor by výrazně utlačil mozkový kmen, tak může tomu pacientovi způsobit ohrožení na životě. To znamená, nejproblematičtější je opravdu to uložení nádoru. Ten vlastní přístup k tomu nádoru je také nesnadný, vede přes kosti bazelební. Bazelební je oblast kostí mezi nitrolebím a v podstatě krkem, kudy prochází spousta životně zase důležitých cév, třeba zásobující mozek a zase z mozku vycházející mozkové nervy. A v této vlastně spleti cév a nervů my musíme přistoupit k tomu nádoru, tak už ta cesta není celkem jednoduchá, ale ta vlastní operativa v tom mostomozečkovém koutu je to nejsložitější a nejvíc ohrožuje pacienta. A ta vstupní brána do toho těla je tedy kde? Ta vstupní brána je v podstatě přes ucho. Přes ucho. Tento nádor může být operován různými přístupy a u tohoto konkrétního pacienta, který již má nefunkční sluch, tak my použijeme tu cestu, která mu, kdyby měl sluch zachovaný, tak bychom ji nepoužívali, protože zničí oblast vnitřního ucha, kde je centrum sluchu a rovnováhy, ale je to vlastně nejkratší přístupová cesta k tomu nádoru. Mm-hmm. Takže tedy na ten nádor se přišlo tak, že pacient přestal slyšet. Přesně tak. První příznak pacienta byla porucha sluchu, jednostranná porucha sluchu a při dalším vyšetřování se zjistilo, že ten problém je nádor na tom sluchově rovnovážném nervu. Mm-hmm. A po té operaci se sluch pacientovi vrátí? Na té operované straně se vrátit nemůže, protože my vlastně tou operací zcela zničíme to centrum sluchu ve vnitřním uchu. Ale pro pacienta to žádná změna nebude. On má nyní ještě zachované nějaké zbytky sluchu, ale které se vlastně považují za takzvaný neužitečný sluch, protože na druhé straně slyší v podstatě normálně, tak ty drobné zbytky sluchu on vlastně vůbec nepoužívá. Pacient slyší stále jenom na to druhostranné ucho. Uhum. Vaše klinika si nedávno pořídila technologickou novinku 3D digitální mikroskop EOS. V čem vám tato technologie přináší tu největší výhodu?
Ta výhoda je v tom, že je to opět další vlastně pokrok v té technice zobrazení. My se pohybujeme, jak jsem říkal, v oblasti bazelební se spoustou velmi až titěrných nervových, případně cévních struktur, které jsou životně důležité. Stejně tak v té oblasti mostomozečkového koutu mozkového kmene pohyb o 1 mm může být pro pacienta rozhodující. A využití tohoto přístroje nám výrazně zlepšuje zobrazení a umožňuje větší přesnost té operativy. Uhum. A pocítí nějak tuto novou technologii i sám pacient? Myslím to z pohledu toho, jestli ta operace bude kratší nebo méně invazivní? Spíš asi to, co jste zmínila, to druhé, to znamená, my jsme schopni opravdu operovat přesněji, to znamená, nemusíme řešit nádor s nějakým větším lemem, který resekujeme, ale opravdu se můžeme soustředit na to, abychom odstranili jenom nádor a všechny ty životně důležité struktury v okolí poškodili co nejméně. To znamená, je to rozhodně cesta, která nám se líbí, já to říkám někdy v úvozovkách, že my rádi si hrajeme, to znamená, máme nové v úvozovkách hračky, ale to jsou technologické přístupy, které jasně cílí na benefit pro pacienta a tady je to celkem zjevné. Uhum. A jak dlouho trvá, než se vlastně celý operační tým naučí s takovouhle novinkou, jako je například ten 3D digitální mikroskop, pracovat? Já bych řekl, že pro nás jako otorinolaryngologii je to možná trošku snažší, než třeba pro neurochirurgii, kteří s velkou výhodou také tento přístroj využívají, protože my jsme poměrně zvyklí operovat endoskopy různými, ať už je to endoskopická operativa hrtanu, je to endoskopická operativa nosu, endoskopy vlastně využíváme i při té ušní chirurgii standardní, to znamená pro nás pohled na obrazovku a ne do okuláru mikroskopu je něco, co používáme zcela běžně. A i ty metody 3D vlastně technologie třeba na operativu nosu, kde bych řekl technologicky je to jednodušší, tak jsme zvyklí používat. To znamená, tady je největší ta učící křivka vlastně zvyknout si na to pro operatéra, že se nedívám do okuláru mikroskopu, ale dívám se na obrazovku a ten obraz, že je 3D. Ale to je věc, na kterou my jsme zvyklí, to znamená, toto nám nějaké velké problémy jako otorinolaryngologům nečiní. Mm-hmm. Někde jsem četla, že při operacích s novými přístroji je na sále vždy připravený ten původní, se kterým je ten tým zvyklý operovat. Je to tak i u vás? Je to tak i u nás. My jsme vlastně tento typ výkonů běžně dělali doposud vlastně se špičkovým neurochirurgickým mikroskopem a ten na tom sále zůstává. Vždycky je to vlastně i určitá pojistka. My i těch špičkových mikroskopů máme víc. Když se něco technicky stane problematického, tak musíme mít nějakou náhradu, nějakou zálohu. Uhum. Pochopila jsem to tady tak, že onkologická operativa je u vás velmi častá. Platí údaj z britského výzkumu z roku 2017, který říká, že nejčastějším místem s výskytem rakoviny v oblasti ORL je orofaryng, tedy horní část hltanu? Je to tak. Je to tak vlastně v posledních desetiletích. Přibližně před 20 lety orofarynx, když si jednoduše představíme, je to ta zadní část dutiny ústní, zejména patrové mandle a kořen jazyka, tak převzala to první místo po hrtanu. Přibližně před těmi 20 lety ještě na prvním místě byly nádory hrtanu zhoubné, teď je to teda oblast orofaryngu. Uh-huh. A jaké další nádory na vaší klinice nejčastěji operujete? Zmínil jste tedy vestibulární švanom, jsou i nějaké další? Já bych to ještě asi upřesnil. Vlastně to maximum onkologie, kterou provádíme, tak je pro nádory dlaždicové karcinomy. To je určitý typ nádoru, který má ve většině případů spojitost s kouřením a nadměrným přísunem alkoholu. A to jsou právě ty nádory například orofaryngu na prvním místě, hrtanu, dutiny ústní, hltanu, ty jsou nejčastější. Další takovou skupinou zhoubných nádorů jsou nádory třeba štítné žlázy, to je taková jiná skupina, případně nádory nosu vedlejších dutin nosních.
To jsou všechno nádory, které jsou výrazně četnější, než jsou vestibulární švanomy. Vestibulární švanomy jsou vlastně nádory pro nás taky velmi složité tou lokalizací a tím přístupem, ale nejsou to nádory zhoubné. Uhum. Vy už jste zmínil některé ty rizikové faktory a na to jsem se právě chtěla zeptat, jestli existuje nějaká účinná prevence, jak tedy riziko vzniku nádoru v oblasti ORL minimalizovat. V té oblasti ORL je to úplně jednoduché. Je to opravdu to kouření, to je na prvním místě a je to většinou i ten alkohol, ale ve smyslu jakoby sčítání nebo potenciace negativního účinku toho kouření. Takže my, kdybychom chtěli mít co nejméně práce, tak budeme doporučovat pacientům, aby nekouřili, což jim doporučujeme, ale oni si dělají trošku, co chtějí. A když pacientovi oznamujete onkologickou diagnózu, připravujete se na to nějak speciálně? Slyšela jsem, jak mluvíte s pacientem tady, když jsme na vás čekali a radil jste mu, jak se například ostříhat ideálně před operací. Na co všechno ho připravujete? O čem všem s ním mluvíte? To je, bych řekl, jako velmi složitá otázka na hodiny diskuzí. Záleží na tom velmi ty faktory vlastního nádoru, to znamená, o jaký nádor se jedná, jaký bude způsob léčby. A to, co je z mého pohledu úplně nejdůležitější, tak je to, jaký je ten pacient. To znamená, já si s tím pacientem vždycky nejprve trošku pohovořím. Tady jsem byl rád, že to byl pacient velmi rozsáhlým onemocněním, kterého čeká velmi náročná léčba. Vždy jim doporučím, ať si sebou vezmou rodinu, měl sebou manželku, měl sebou dceru a probíráme to jako problém, protože to není problém potom jeho, je to problém, který se bude týkat celé té rodiny. Takže nebavíme se zdaleka jenom o jeho nádoru, ale bavíme se o tom celém jeho životě, jak on bude si plánovat nejbližší měsíce. A i to třeba, co on dělá a jak ho ovlivní ta léčba, ovlivní volbu léčby. No, je to velmi, jako bych řekl, komplexní a složitá záležitost. Uh-huh. Nedávno jsme měli hosta pana doktora Petra Beneše z nemocnice Na Homolce, který se velmi věnuje nutriční výživě právě zejména u pacientů s onkologickým onemocněním. Řešíte to také v rámci vaší kliniky, anebo jsou ti pacienti posíláni právě třeba k nutričnímu specialistovi? Je to zase věc, že ti pacienti s nádory v oblasti hlavě krku jsou vlastně v řešení multidisciplinárně. Na tom se podílí otorinolaryngolog, onkolog, radiační onkolog, specialista zobrazovacích metod, samozřejmě nutriční specialista. Díky tomu, že to jsou nádory, které postihují často dutinu ústní, hltan, hrtan, takže problémy s příjemem potravy jsou obrovské, bych řekl, po většině těch nádorů. To samé je do toho zapojen logoped, rehabilitační pracovník, foniatr, protože my musíme řešit kolikrát potom problematiku mluvy, fonace, takže je to velmi složité a nutriční specialista je základním kamenem toho našeho týmu. Pojďme k implantátům a protézám. Vy jste ti, kteří operativně řeší lidově řečeno slavíka, tedy hlasovou protézu. Při jakých diagnózách lidé tuto protézu potřebují a kam se za desetiletí, co se používá, posunuly technologie či operační postupy? Já bych řekl, že tohleto pokládám za jeden jako z takových zázraků té medicíny. Hlasová protéza je způsob rehabilitace hlasu u pacientů, kteří ztratí celý hrtan. Nejčastější příčinou je právě zhoubné onemocnění hrtanu, následkem kterého se musí odstranit celý hrtan. Hrtan je nesmírně složitý orgán, který musí zajistit, abychom dýchali, abychom mluvili. Je velmi důležitý pro polykání, to znamená, aby nám sousto nezaskočilo tam, kam nemá, ale dostávalo se z té oblasti křížení polykacích a dýchacích cest, který je v hltanu, správně do jícnu, ale ne do hrtanu. A neexistuje doposud žádný náhradní mechanismus. My jsme schopni transplantovat různé orgány u hrtanu, to nejsme schopni vymyslet různé náhrady orgánů u hrtanu, to nikdo doposud nedokázal. A je zjevné tedy, jak dlouho ta medicína se té problematice věnuje a nebyla to schopna dosáhnout. Co my jsme schopni vlastně dosáhnout je rehabilitace tedy hlasu, protože pro pacienta po ztrátě hrtanu je velmi složité to jeho sociální postižení. My jsme tvorové komunikační a základní náš komunikační prostředek je hlas. A po ztrátě hlasu vlastně toto postižení pro pacienta je enormní a neuvěřitelně postihuje
jeho vlastně sociální interakce, jeho psychiku. A jak si to tady můžeme představit, tu rehabilitaci samotnou? Ta rehabilitace hlasu, která je v současné době číslo jedna, je nejefektivnější, je rehabilitace pomocí hlasové protézy. Ty první hlasové protézy, to už je více než čtvrtstoletí, které se poprvé vlastně použily na zdejší klinice. A v té době to původně začínalo tak, že pacient po odstranění hrtanu byl léčen většinou ještě následně zářením a v druhé době, když vlastně přežíval, tak se zvažovalo zavedení té hlasové protézy. My nyní už jsme se posunuli před více než 10 lety do toho druhého stupně rehabilitace toho hlasu, to znamená pacient na sále má odstraněný hrtan a rovnou při té první operaci se zavede hlasová protéza, kterou bychom si mohli představit jako jednocestný ventil, který se zařadí mezi průdušnici, která vlastně definitivně ústí na krku, dál nahoru nepokračuje, tam byl původně hrtan, a za průdušnicí je jícen. A udělá se vlastně otvor, píštěl mezi tou průdušnicí a jícnem, a do toho otvoru se vsadí jednocestný ventil, který potom funguje tak, že když chce pacient vydechovat, ucpe si ten tracheostomický otvor na krku, tak vzduch se dostane tím jednocestným ventilem do jícnu a z jícnu nahoru potom do dutiny ústní. A on, když používá mluvidla, jako když fonuje, tak má proud vzduchu, který mu jde pusou, který jinak nemá, když má odstraněný hrtan, a může mluvit. A zase ten ventil musí být jednocestný, to znamená neumožní tomu, když pacient poliká třeba tekutinu, která jde přes ten jícen, aby se nedostala do průdušnice a do plic. Je to takové velmi složité, ale principiálně on pak mluví tak, že když chce mluvit, tak si ucpe tracheostoma, to definitivní ústní dýchacích cest, a přes ten jednocestný ventil se vzduch dostává k mluvidlům. Pardon, ucpe si ho sám tedy? Sám. Prstem sám nebo tak, jakým prstem, způsobem? Tak. Co je na tom důležité, na této rehabilitaci hlasu, že ten hlas má zabarvení vlastního pacienta. Zabarvení našeho hlasu, to, co je vlastně ten hlas lidský, že to není žádný robotický hlas, je tvořen těmi rezonančními prostory, které my máme v krku, v dutinách nosních a tak dál. A to je vlastně vlastní toho pacienta. Je to takový chraplavější hlas, takže je to jako kdybychom byli nastydnuti hodně, ale je to vlastně ten osobní vlastní hlas toho pacienta. To je podle mě úplný zázrak, když si představím, že pacient, který nemá hrtan, tak 14 dní po operaci odstranění hrtanu odchází a vlastním hlasem vám řekne nashledanou. Mě to vždycky dojímá, když se něco takového podaří. Dalším implantátem, který do oblasti ORL umísťujete, je takzvaný kochleární implantát, tedy implantát ke stimulaci sluchového nervu. Kam se medicína posunula tady? To je zase, bych řekl, další z velkých zázraků, který jsme schopni v otorinolaryngologii využívat. Ono to za chviličku bude vlastně 35 let od první implantace, příští rok v České republice. Ty kochleární implantáty úplně původně vznikaly, protože to bylo v roce 80. letech, jakoby první české zhotovené neuroprotézy. Nyní už používáme standardně to, co je na trhu, a to je jako velký kvalitativní posun. A kdybych se vrátil vlastně k té technologii, tak principem je to, že v okamžiku, kdy dojde k zániku funkce sluchu ve vnitřním uchu, což může být záležitost vrozená, to je jedna skupina pacientů, to jsou zejména ty dětští pacienti, kteří se narodí a jsou neslyšící od narození. A přijde se na to v rámci screeningu třeba ještě v porodnici. Tak, vlastně každé dítě, které se narodí, tak my jsme se velmi podíleli jako odborná společnost na vyvinutí toho systému screeningu sluchu, který by měli správně ve většině případů už provádějí přímo tedy pediatři po narození toho dítěte, základní vyšetření sluchu toho dítěte, protože čím dříve se na tu poruchu sluchu přijde a čím dříve je provedena rehabilitace pomocí toho kochleárního implantátu, tím dříve to dítě se normálně vyvíjí, že dítě, které neslyší, tak není schopné interagovat, vlastně opožďuje se vůbec v tom svém základním duševním vývoji. Takže ideálem je zaimplantovat dítě do jednoho roku věku a v podstatě dítě zaimplantované do jednoho roku věku, tak když srovnáte s vrstevníky, než jde do školy, tak na něm nepoznáte žádný rozdíl. Mm-hmm. Jakmile by se implantovalo třeba těsně před vstupem do té školy, tak nemůže nastoupit do první třídy, protože není schopné vlastně toho duševního vývoje to dohnat v té rychlosti. Takže implantát má pořád, ale ten duševní vývoj už je natolik, ten prostě funguje normálně. Ty vjemy zvukové a je schopné komunikovat, protože
zase se vracíme k tomu, jak je člověk komunikační tvor a ta základní komunikace opravdu přes sluch a naší mluvu, tak se vyvíjí úplně naplno a bez problému. Takže to se vrátím, že jedna skupina, to se říká takzvaná ta prelingvální hluchota, to znamená, než se vytvoří hlas, lingva nebo mluva, tak ohluchnou. A druhá skupina je potom většinou skupina dospělých pacientů, kdy třeba po úrazu, po meningitidě, zánětu mozkových blan, někdy ani přesně nevíme proč, dojde k ohluchnutí. A zase dospělý, čím dříve se zaimplantuje, když je hluchý, tak tím vlastně dřív se vrátí ta jeho schopnost řádně mluvit. Mm-hmm. Ještě k poruchám sluchu. Někde jsem se dočetla, že se v Česku objevili i takzvaní šmejdi, kteří nabízejí podvodné praktiky při léčbě sluchu. Je to pravda? Slyšel jste o tom? Je to pravda, je to velký problém, s kterým my jako odborná společnost opakovaně tedy bojujeme. Teď aktuálně jsem akorát ve zprávách třeba včera viděl, že pan profesor Pirk se výrazně ohrazuje proti webovým stránkám, které nabízejí preparát s jeho doporučením a my jsme se dostali také do situace, že webové stránky, které nabízejí zázračné léky na zlepšení sluchu, tak uvádí jména konkrétních orololékařů České republiky, kteří údajně to doporučují. A přiznám se, že to je velký problém. Většinou to jsou webové stránky, kde se nedá upřímně řečeno dohledat původ. A ten boj je neuvěřitelný a já jsem rád za každou medializaci, protože upřímně řečeno po té, bych řekl, standardní legislativní cestě boj s těmi šmejdy je velmi obtížný a nejdůležitější je vlastně odbor nebo informovanost té veřejnosti a schopnost vlastně odhalit, co je tedy doporučení na webové stránce bez nějakého podkladu a srovnat si to potom s vlastním doporučením odborného lékaře. Posloucháte podcast Medicína, jehož dnešním hostem je přednosta kliniky ORL a chirurgie hlavy a krku první lékařské fakulty Univerzity Karlovy fakultní nemocnice v Motole, profesor Jan Plzák. Od operací a podvodných praktik pojďme ke covidu. ORL obor patří mimo interny, infektologů a epidemiologů k těm, který napřímo pandemii vědecky řeší. Jde především o poruchu čichu a chuti. Zhoršení čichu popsala více než polovina pacientů. Problém je však v tom, že se jedná o subjektivní pocit. Jak výzkum bude tedy probíhat? Já bych řekl, že jak to probíhá, by měla být správná otázka. Mm. Ta data, vlastně 54%, jsou data vlastně z našeho takového prvního výzkumu, té první vlny z jara. My víme a jsme v tom ve shodě vlastně, že jsme zapojeni do projektů i v rámci Evropské rinologické společnosti, tedy Evropské odborné společnosti problematiky nosu, že ta podzimní pandemie měla větší výskyt poruch čichu a typickým takovým pacientem s poruchou čichu byl pacient mladý, mladá věková kategorie, a jediným příznakem byla právě ta porucha čichu. Ale úplně přesně vlastně, jak to vzniká, proč to vzniká, jestli to má nějaký význam pro další vývoj, nikdo neví. To znamená, my jsme zapojeni do těch velkých evropských studií a to, co nabízíme pacientům, je, že v okamžiku, kdy vznikne porucha čichu v rámci covidu, tak již nyní víme, že s absolutní pravděpodobností na 85 přibližně procent až 90% ta jeho porucha čichu se navrátí během jednoho měsíce. A teď, když se nenavrátí, co s tím? Tak v tom okamžiku my nabízíme tu pomocnou ruku, protože když je nějaký problém s čichu, který se kompletně zrestauruje, navrátí, tak tam nemáme co řešit, ale jestliže ne, tak je třeba zaprvé zjistit, jaká ta porucha čichu je. To znamená opravdu ji nějakým způsobem objektivizovat, protože někdo má někdy i pocit, že má poruchu čichu, ale ona tam vlastně úplně vyjádřená není. A ta forma, kterou my nabízíme, je, že jsme spustili vlastně webový portál www.chichinfo, přes který se pacienti přihlásí, vyplní určitý dotazník těch jeho problémů, obdrží poštou, snažíme se, aby to bylo distančně, aby ten pacient vlastně nenavštěvoval lékaře, opravdu to proběhlo distančně, obdrží poštou test parfémovaných fixů, což jsou vlastně nabarvené, nebo fixy parfémované s určitými vůněmi, má návod, jak se vlastně otestuje, jak se snaží rozpoznat ty vůně. Ten záznam zase zapíše přes ten webový portál, dostane zpětnou vazbu, jak na tom je.
a může i pomocí těch parfémovaných fixů dělat vlastně to, co je jediné prokázané účinné v té léčbě, když ta porucha čichu se sama od sebe nevrátí během měsíce, a to je takzvaný čichový trénink. Čichový trénink si můžeme představit, že to je něco jako posilovna, jako když potřebujeme posílit svaly, tak chodíme do posilovny a cvičíme svaly, a když potřebujeme posílit čich, tak ten čich musíme trénovat. To znamená, každý den, ideálně ráno, večer, vlastně čichám, ať už k různým esencím nebo k těm parfémovaným třeba fixům, a snažím se vlastně poznat, jestli už něco cítím, to je takové první stádium, pak co vlastně cítím a jestli opravdu cítím přesně to, co to je. Takže trénovat to můžu tady pomocí buď těch fixek, ano, které jste teďko popsal, anebo i běžně v domácnosti, co najdu, jo? Jestli najdu vanilku. Tak nebo... je to tak, jsou samozřejmě doporučené nějaké jako speciální ingredience, máme vlastně popsané i z obrázky na Čich Info, co to je, ale ten základ je, že opravdu můžeme trénovat jako cokoliv. A jak se testuje chuť? Chuť se testuje mnohem obtížněji a v podstatě v rámci toho projektu my ji netestujeme. Je pravdou, že většina těch poruch chuti je vlastně spojená s poruchou čichu. Je to dané tím, že v okamžiku, kdy my nějaké sousto potravy polikáme, tak v tom okamžiku, kdy se dostává do zadní části dutiny ústní, tak ty pachové vjemy z toho sousta se dostávají zadní části nosohltanu do nosu, tomu čichovému epitelu, který je ve stropu drutiny nosní, říká se tomu takzvaný vlastně postnazální čich, jako zadní nosní čich. A tenhle ten čichový vjem se neuvěřitelně významně podílí na tom čichovém, na chuťovém vjemu, pardon. To znamená, určité procento těch pacientů má opravdu jako poruchu chuti, ale většina je vlastně porucha čichu, která se mu projeví poruchou chuti, a je vlastně až paradoxní, že značné procento pacientů udává, že to, co je pro něj nejnepříjemnější při poruše čichu, je právě ta porucha chuti. A je možné, že i ta chuť je třeba ještě více subjektivnější než ten čich? Je to tak možné a je to mnohem jakoby složitější proces vnímání té chuti i zase s výrazným podílem mozkové kůry, nejenom těch čichových vlastně čichových čidel, které, nebo chuťových čidel, které jsou ať už ty čichové v nose, anebo chuťové na jazyku. Na tento projekt je vyhlášená veřejná sbírka. Proč? Proč to nefinancuje Ministerstvo zdravotnictví? Veřejná sbírka je na to vyhlášená proto, že dřív jsme nabízeli toto vyšetření čichu pacientům v té formě prezenční. To znamená, pacient přišel na ORL pracoviště, obdržel čichové fixy, tam se přímo provedlo to vyšetření, přímo to zhodnocení. Jakmile je to distančně, tak on si to člověk ani neuvědomí, ale každé zaslání toho jednoho balení těch fixů stojí 24 korun. Někdo to musí zabalit, musí se zase distančně i zhodnotit ten nález, musí se vést databáze, a to je záležitost, kterou nehradí veřejné zdravotní pojištění. Tím, jak je to věc, která není vlastně zavedená, tak Ministerstvo zdravotnictví to nehradí. My jsme zpočátku se domnívali, že bylo těžké odhadnout počet těch pacientů. Mysleli jsme si, že to budeme schopni zvládat z těch zdrojů, vlastně, z kterých jsme zvládali jenom vlastně zaplacení výroby těch fixů, ještě v tom množství, které standardně běží, ale toto jsou opravdu jako násobky těch původních počtů, a proto jsme na to vyhlásili veřejnou sbírku. A ta výroba fixu probíhá tady v České republice, nebo je to nějaký zahraniční partner? To je český partner, vlastně standardní výrobce, asi ten nejznámější výrobce fixu, Centropen. To znamená, to je celé vlastně vytvořené v České republice podle vzorů vlastně zahraničních. Oni jsou vlastně firemně vyráběné testy, jsou to zase parfémované fixy, které jsou tedy násobně dražší, ale podařilo se vlastně ve spolupráci s českým výrobcem Centropenem dosáhnout něčeho, co je finančně násobně dostupnější, a tady v tom ohromnou tedy práci vede přednosta ORL kliniky v Pardubicích doktor Jan Vodička, který vlastně za celým tím projektem té problematiky čichu i za tím vlastním vlastně vytvořením a validací testu parfémovaných fixů, což je unikátní český test, který je braný jako ekvivalent těm evropským
tak zatím stojí on. A pro pacienty, kteří mají zájem o to testování, je to tedy zdarma? Je to zdarma. Mhm. Ještě jeden dotaz na COVID, který spadá také do vaší specializace, a tím je mikrobiom horních cest dýchacích, což je přirozená obrana proti infekcím. Lze produkci tohoto mikrobiomu nějak pozitivně stimulovat, nebo je to naivní představa? Určitě lze, a já bych řekl, že to, co je jako důležité jak v osobním životě, tak i v péči o zdraví, je používat zdravý rozum. Někdy se to teď používá jako zaklínadlo, ale opravdu to tak je. To znamená, já asi zopakuji něco, co bude připadat úplně běžné, ale je to velmi důležité. Myslím si, že když každý z nás se nad tím zamyslí, co osobně dělá, tak jestli to všechno splňuje. Určitým jako základním stupněm péče o své zdraví je to, co jím, a já rozhodně nejsem zastánce nějaké speciální stravy, je to dané už z historie, ale opravdu od každého trošku, a pestrá strava je základ. To je jedna věc. K tomu se samozřejmě přispívá pohyb. Pohyb je neuvěřitelně důležitý. My si možná ani nikdy neuvědomujeme, jak důležitý je pohyb třeba na sluníčku. Je to prostě realita, ale jako zdravý pohyb, nemusí to být žádný extrém, nemusím běhat denně maratony, ale opravdu se nějakým způsobem hýbat se venku, hýbat se i v tom zevním prostředí. Vy jste někde uváděl, že důležité je právě ten pohyb dělat na čerstvém vzduchu. Určitě. Víte, to je strašně moc i o psychice. Jo, ono je sice hezké, když si půjdu zaběhat na běhátko do posilovny a mám ten pocit, že jsem pro sebe něco dělal, ale i ty věmy, bych řekl, estetické, jsou strašně důležité. To je realita, že to si myslím, toto je něco, jako co bychom měli nazvat celostní medicínou. To není žádné zaklínadlo, ale to péče o tělo i o duši. To znamená, když já se budu hýbat venku na čerstvém vzduchu, v hezkém prostředí, kde se mi to líbí, tak je to opravdu to nejvíc, co můžu udělat pro sebe i pro ten svůj mikrobiom. Když odhlídneme od tohoto aktuálního problému, tak jaké největší trendy očekáváte do budoucna v rámci vašeho oboru? Například chronická rýma, tak už je na pořadu dne i biologická léčba a nějaké další postupy? To je zase další velký benefit, který přichází i do otorinolaryngologie. Jak jsem tady zmiňoval, my jsme velmi obor v rámci fakultních pracovišť chirurgický. Ty nechirurgické postupy, bych řekl, takový benefit v poslední době nepřinášely, a vlastně biologická léčba, která je celkem běžná pro nejrůznější, ať už onkologická, neurologická onemocnění, to si myslím, že zná už laik, tak v rámci otorinolaryngologie specifická biologická léčba doposud nebyla dostupná. Nyní se tedy dostáváme k první biologické léčbě pomocí monoklonálních protilátek, které velmi pomáhají v léčbě chronické rinosinusitidy s polypy, což je takové běžné chronické zánětlivé onemocnění dutiny nosní, které není tedy smrtící, ale nesmírně obtěžující, protože základním příznakem pacienta je obstrukce nosní, to znamená ucpaný nos se sekrecí, což vzpomeňme si, každý z nás, kdo měl někdy rýmu, tak stačí i ta rýma týdenní, 14 denní, a jak nás to celkově ovlivňuje. Ti pacienti jsou opakovaně operováni, jsou léčeni lokálními kortikoidy, ale často se dostáváme i k té situaci, že ani ta standardní léčba, opakované operace, které jsou zase komplikované, my se pohybujeme v dutině nosní, kde těsně vedle dutiny nosní jsou očnice, kde jsou oči, těsně nad dutinou nosní je oblast nitrolebí, kde je mozek, to znamená, je to velmi složitá operativa, riskantní, tak nikdy ani ta operativa nepomáhá nadlouho tomu pacientovi. A dupilumab, což je vlastně konkrétní tedy biologická léčba pro chronickou rinosinusitidu, se zjevně zdá, že bude velkým pokrokem pro ty pacienty, kde ta standardní léčba selhává. Pane profesore, děkuji moc za velmi příjemný rozhovor. Přeji vám mnoho štěstí ve všem, co děláte. Mějte krásný den. Děkuji moc krát. To byl profesor Jan Plzák, přednosta kliniky ORL a chirurgie hlavy a krku první lékařské fakulty Univerzity Karlovy fakultní nemocnice v Motole a zároveň předseda České společnosti otorinolaryngologie a chirurgie hlavy a krku České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Všechny díly zdravotnického podcastu Medicína si nejlépe poslechněte v aplikaci Spotify nebo na webových stránkách medicinapodcasty.cz. Pokud nám chcete napsat názor, tip nebo komentář, pište na e-mail lucie.kocourková@bbrown.com.
podcast Medicína vám přináší zdravotnická skupina B. Brauna.